20krát mistr Československa a 3krát mistr České republiky. To je vizitka mužského basketbalu v Brně. V posledních letech píše jeho novodobé kapitoly klub s názvem Basket Brno. Ten se aktuálně po 17 odehraných utkáních nachází na prvním místě Kooperativa Národní basketbalové ligy. Poslední utkání odehrál 7. ledna v hale Vodova proti Olomoucku. Ačkoliv oba týmy mají postavení v tabulce rozdílné, tak na začátku zápasu se domácí celek nemohl dostat do tempa. Určitě byl problém hlavně na skoku a se ztrátama, takže jsme se nedokázali pořádně dostat tam nějaký bodový rozdíl pořádný a vybudovat si nějaký náskok. Celý zápas sice Brno kontrolovalo své vedení, ale nevyvarovalo se zbytečných ztrát. Poločasové skóre 37-49 dávalo tušit, že ve druhém poločase se bude ještě bojovat. Do druhé poloviny utkání vstoupil Basket Brno lépe než do jeho začátku. Podařilo se snížit počet ztrát a zlepšit doskok a Brno si tak šlo za vítězstvím. My jsme určitě čekali, že to nebude lehký zápas, jestli Olomoucko teďka není na tom úplně nejlíp, tak víme, že mají své kvality a my jsme neměli co ztratit, takže měl takový lepší ten vstup, ale nakonec očekávaný výsledek. Brno porazilo Olomoucko 90-73 a upevnilo si tak první místo v tabulce. Už dnes na ně čeká ve Stares aréně Vodova další utkání. Tentokrát bude soupeřem loňský ligový vicemistr tým BK Opava. Svěřenci brněnského trenéra Růžičky budou rádi, když je přijdete pozbudit a pomoci oplatit soupeři porážku z jeho palubovky. Doufám, že to je jako hezký basketbal, co tady předvádíme a že se nám teďka daří, takže tam, že přijde z diváků. V obou týmech budou k vidění čerstvé posily. Terry Henderson a Dylan Carr v dresu Opavy a v brněnských barvách zkušený guard Randy Culpepper, který je bývalým nejlepším střelcem Eurocupu a VTB ligy. Úvodní rozkok utkání Basket Brno versus BK Opava je naplánován na 18:00. Honza Sadílek, televize Spolu.